Vito Scaletta. Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodla říct. Henry mi sehnal právníka přes svýho šéfa Clementeho. Byl jsem ve sračkách, ale aspoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnějším s ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu vy jste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. O 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Federální basa, zloděj, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedné řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte. Zdar, lidi, já vás tady vítám u pokračování z Mafie, no a dneska jdeme bručet, protože jsme prostě prodávali ty lístky na benzín a malinko jsme to posrali. No co už se s tím dá dělat, prostě jdeme si sednout na 10 let, tak to tady budeme v tom jailu muset nějako vydržet, doufám, že ty bachaři mi tady nestrčejí tady tu pušku do ryci a že všechno bude probíhat v pořádku a nebudou mi penetrovat anus obuškem a tak dál. Tak jdem, kreténi! Chceš mít problém s kurvicinu? Je, problém. Copak, neumíš anglicky? No, já tě naučím. Hej, jak můj tam nakouřil na prdel a hohoho. Tobě se to snad líbí, uchyle? Oh, jau, ale to mohlo bolet. A padej zpátky do řady. Prosím, ne. Makej. Já ho kopnul do řady. Hej, frajere, nenuť mě to opakovat. Zpátky do řady. Pičo, zmrt jeden, vole. Chcípák jeden, zasranej, ty vole. Pane, ani mlátit ho nemůžu, ty vole. Tady zastav, otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete se sakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umejt. A teď do řady za mnou. Vítejte v salonu, dámy, budou z vás ze všech úžasný krásky. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zavři hubu, plešoune. Fajn, tak do toho. Hej, ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Já ti dám takovýho debila, ty vole. Ty kokos. To byly časy, když vy to měl vlasy. Teďka má ježka a leskne se mu pleška skoro, ty vole.
Já mám kam jít, ty vole? Tady nemám nikde žádný point. Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Já mu normálně jsem koukal, jak drátěnka se pokoušel hrát Mafii dvojku. Hej, to byl fakt extrém. Jako, jestli chcete, dámy a pánové, tak si můžeme mrknout, ale asi jako to nevidím, že by to mělo nějak extra význam. Protože na něj kouká Fety a tak dál, takže to je úplně bezpředmětný, jo. Vítej doma, pádej dovnitř. Já tady mám svůj útulný pokojíček a nemám tady třeba někde, že časák schovaný. To asi nebude, co? Jestli víte, co je pro vás dobrý. I když já ty časáky schválně na video neukazuju, protože nevím, jak na tom jsou pravidla YouTube, ještě jsem to pořádně nepročítal. Aby mi za to nenakouřili strike, za ty časopisy. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. Kapitána Stouna bude jakékoliv násilí znamenat, že... Dobře, takže paráda, musím najít toho Lea Galanteho. Já teda jako osobně tak nějak zhruba vím, jak vypadá, ale vůbec nevím, kde bych ho měl jakože najít, jo? Počkej. Hledám Lea Galanteho. S tebou se bavit nebudu. Drž hubu. Hledám Lea Galante. Hej, vypadni. Sračko jedna hnusná trapná blba. Kde je Leo Galante, vole? Hledám Lea Galanteho. Nevíš, kde bych ho našel? Zmizni. Až drž prdel, ty buzte, vole. Kde bych tady našel Lea Galanteho? Vypadni, než se naseru. Až ty taky drž prdel, ty chcípáků. Ale kde je ten Leo? Já vím, že to je takový plešatej dědek plesnívej, ty vole. Ale on tady jako fakt ten Leo není nikde. A kuchaři půjdou vařit v oběd? Hledám Lea Galante. A jo, starý děda, zmlátili mu hlavu. Kurva. A starý děda furt hraje šachy, paráda, hele, už máme, už víme, kde ho máme hledat. Takže běžím rychle za Leem. A tady bychom měli narazit na toho kripla O'Neala, že jo? Jo, tady je Leo. Já tě znám. Ty seš ten skurvený tady Jan, co byl s Barbarou v klenotnictví. K týhle pekelní díře se kvůli tobě. Skončil jsi za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. A posledně jsem italianská svině, abych se ti mohl pořádně odvděčit. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? On je rasista. A já mám takový pocit, že tady si musím schválně nechat rozbít ciferník. Protože ono by to jináč dopadlo úplně stejně, takže já se tady asi nebudu ani úplně bránit. Možná mu tady jednu, dvě nakouřím. Ustup! Slyšíš mě? Od sebe! Vypadněte! Oba dva půjdete do díry! Budete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Zásnout! O'Neal mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Jak dlouho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuju se Leo Galante. Prý jsi se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat.
Prej byste mě mohl pomoct. Do prdele s Klementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neila. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neilovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle navíc se nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. A výborně, takže teď tady musím Pepe mu rozbít držku. Ale... Už jsi unavený, chlapečku? No tak ukaž mi pořádný hák. Jo, hák? Ale frajera se netrefí, ale. A já mám pocit, že on se musí trefit. Zapomněl jsi, jak se bojuje, chlapče? Jo, on se 100% musí trefit. No jasně. Tak já si prostě musím nakouřit, nechat jednu nakouřit, no. Na něj, Pepe! Proveď úspěšný protiútok, dobře. Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! No tak. A, výborně. Pepe, nezapomeň na práci nohou! No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Dobře, takže my si to máme trénovat na sobě a vlastně si rozbít ciferník navzájem. Ještě jednou, Vito. To muselo bolet. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi, to by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. Jak blízko ses dostal ke Klementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzeran Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a... Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. Jo, počkej, takže já než půjdu ven, tak tady mám ještě někomu rozbít jakože ciferník. Jak to, že starý Galante ví o boxu tolik? Nevypadá na to. Já jsem Vito. Jak se vede? Chceš si zaboxovat? Ani moje promiň. Já se mě bojí, frajer. Tak jdu pryč. Dávej bacha, kam jdeš, kvajlo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Wu. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Wu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Wu, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung-fu. Žluťáci jsou rychlí malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Dobře. Já mu ukážu, co proto.
Tak, teďka ho musím teda rozsekat na salát. Tak pojď. No pojď. No pojď. Rychle ho zmlátí. No pojď. Tak puchni do něj. No tak našpul tu tvoji držku. Měl víc cvičit. Au, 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 au. To bolelo. Jo, ale já mu normálně nakouřím, ty vole. Přesně. Takovou mu natáhnu. A tak dělej. Já potřebuji, aby on mi švihnul, abych mu ji mohl přikouřit ještě jednu. Počkej, pojď, pojď, pojď. Jedna. Pojď. Hezky. A je dole. Snad, možná. Jo. Je dole. Jihu. No, takže už jsme zhruba 14 dní v jailu, co tak jako pozoruju. A teď se bude dít co? Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Jo, teď budeme vlastně mate ty hajzly. My jdeme mate hajzl, ty vole. A tady mě vždycky dokázal nasrat, jak tam přišel ten bachař. A normálně se tam vychcal do toho umítýho hajzlu, hajzl jeden. Že jo, musím teďka následovat. Počkej, budu mate teďka hajzly, anebo za mnou přijde Leo, že mám volno? Mám možná volno. Pozor. Hele, tady vy to má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Jo, paráda, tak máme volno, je to super. Budeme ještě trénovat? Tak trochu, uvidíš. Takže vlastně díky Galantemu zas máme volno a možná nějaký fighty lehký, já už si přesně nepamatuju, co tady bylo, takže zase takový menší překvápko pro mě. Uvidíme, co nás bude čekat. Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od černých hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak pojď. Jo, pozor, Pepe se bude třískat s O'Neillem. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Heleme se, skoro je mi toho bílýho hubňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste... Tak jo, tak já tě praštím, aby to cítila máma tvojí mámy, hele. No tak dělej, nakůř mi jednu. Hezky, pojď. No tak našpůl tu tvoji držku. Jo, to si teda jako fakt nemyslím, frajere. Prej Talián, vole. Já ti dám takovýho Taliána. Ty tlamuš. Ty hajzle jeden. Já ti takovou prijebu. Zase to posereš. Prej bráchu v bílém domě. Jsou kreténi. Spí při práci, jako vždycky. Já ti dám, kdo spí při práci, ty hajzle. Jo, já vím, že ho mám tam, kde ho chci mít, ale já mu chci prostě jednu takovou přijebat do toho rypáku. Tak, a teď mu dám pěkně kombo, pojď. Nice, aj dole. Můžu mu ještě ujebat palici? Nemůžu. Škoda. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bacha zde! Co mi dál? Teď nic nemám, víš co? Nemám žádný prachy, nic. Vy si tady snad hodíte na vzájem péra! Drž hubu! Jsem skele, to máš návštěvu. Drž hubu! Jakou návštěvu? Jo, vlastně, segra. Ahoj, Vito. Hej, Frankie. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuju. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak jsi tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Frankie. Zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek... Ten si nech jako svatební dar. Vito... Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat.
Vypadá to, že už budu muset jít. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. Tak jdem, Skeleto. Ty hajzly se sami neumejou. No a je to tady. Přišla ségra, přišli jsme o prachy, ty vole, klasika. Klasika prostě ženská. A teď už tady zase vysírá tenhle ten bachar s těma hajzlama, ty vole. Kdybych mohl, tak se mu pičo, vole, vyseru do té jeho čepice, vole. A je škoda, že to tady není, vole. Nějaká animace, že mu sere do čepice, pičo, vole. Kurva, kde jsou ty hajzle, vole? Jo, tady bude zase fight v té sprše, asi se budu mlátit s nějakým tím tlouštíkem, nebo co to tam bylo, že jo. Takže ty mamma seš nová utězečka, jo? Pojď za mnou. Mamma mia, curi mare. Ty vole, on zpívá tak strašně dobře, vole, že se bojím toho, že mi tam přistane copyright strike, ty vole. Tady to má. Ať se hezky blízkaj a pohni sebou. Jo, prosím tebe, vole. Sklidněte se už, všichni! Oni tady jedou jinou superstar, ty vole, ještě, že ten bachař jim zavřel držku, ty vole. To je úplně parádní. Kolik těch hajzlů tady je? Dva, tři? Asi jenom dva to vypadá. Jo, on ten kokoteka přijde, úplně mi to zehčije, ty vole. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Teď bych vzal zahradní nůžky a normálně bych mu to péro ustřih, ty vole. Úplně kopnout ho do řití. Nemůžu mu jednu natáhnout třeba, ne, nejde to, to je škoda. Mám bych mu tam umlátil hlavu o ten hajzl, ty vole, sráčoj. Tenhle je ještě špinavej. Já ti dám špinavej. Tvoje péro je špinavý, buzáte. Máš péro špinavý od hoven, vole, jak se ho koukej umejt, vole. A drž prdel. Už to má umytý, jo, už to má kazeťák umytý. To stačí. Teď se můžeš přidat ostatním prasatům. Pojďka, sprše. Svíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Ne. Pust mě tam. Dobře, takže se jdeme umejt. Tady se jde skutečně mejt fakt jenom na tomhle jednom místě. Nejde zapnout, vole, prostě nikde jinde voda, prostě musím vyložit sem. Umejvačky, ani mejdlo nemám, kámo, prostě jenom vodou se meju. Bůh ví, jestli je ta voda vůbec teplá. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky. Máme tady jednu prácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Máš moc hezký zvyk, rasavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrý nebo po zlý. Vyber si. Mám lepší nápad. Jdi omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám smeták. Fajn. Takže to chceš pozlím. Jo, chci to pozlím. Takhle ti tady rozbiju držku, ty hajzle jeden. Já ti dám, mě tady nikdo znaslinovat prdel nebude, vole. Já ti dám, ty vole, že mi znasliníš prdel, sráči. Já ti takovou příjebu, ty zmrdé. Že z toho budou trencle malý, čum na to, vole. Tak, hezky pěkně a pojď a naladíme rádio a dáme mu pěstí a pojď. On mě ani netrefil, ty vole. Jo, pozor, ono jich tady jde víc po mně. Kurva, tak kolik jich tady po mně do prdele půjde? Já myslel, že tady byl akorát ten tlouštík, že jenom toho tlouštíka jsem měl sundat. A nebo to je možná jakoby změna v té definitivní edici, že oproti normálu to je trošku jináč. Tak, toho tady doklepnu. Co to? Hej, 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 co se to sakra děje? A kde je Frank? Týpek utek, vole. Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti přišlo dneska. Měl bys si to přečíst. Vypadá to důležitě.
ne, do prd. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepého. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polám jim pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zdom vás, kluku. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Hej, O'Neilly. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. Jo, já jsem potřeboval přesně tebe, ty sráči. To asi nebude fungovat. Znovu, silněji. Dobře. Pěknej pokus, mařu. Máma mě facko. Ani to nedořekneš, vole, a hned ti dostaneš, vole. Dobře, tak já to zkusím znova. Vím, že mám pocit, že teď mě musí trefit, nebo tak mě, ne, nemusí. Tak asi ne, tak mi jenom stačí utahat a umlátit. Dobře, dobře, teď jsem udělal chybu, fajn, zaplatil jsem za to. Tak, a pojď ty sráči. Hezky. Kurva, fik, co seš tak rozčílený. Musíš se víc snažit, holčičko. Aha, pozor, druhý kolo MMA, už to pokračuje. Teď už jen nebudu. No, teď, a zase nestíháš mluvit ani, frajere. Drž hubu. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co ví to? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe, pojď sem a ochutnej.
Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novém světě. Yes, kámo, tady už nejsou ty starý auta, nebo jakoby jo, jsou tady furt starý auta, ale tady už jsou ty novější, už ta lepší část té hry, kde tady máme daleko výkonnější a rychlejší auta, na tohle jsem se těšil sakra hodně, ale nejdřív musíme za tím Joem a zjistit, co všechno se tady změnilo po dobu, co jsem byl v tom jailu. Takže kudy kam, jo, tady je 2, musím za Joem do 3, protože si to pamatuju kvůli té uklízečce, joj, pěkná paninka tady. A já nemám čas, musím za Joem. Vito, co je, snad si neutek z basy, sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží, vítej doma, pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. He, tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli zatímco se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj nový bejvák. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Hele, čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď Martíne, úplně jiný, než když tě zavře. Uvidíš. Tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. Tady by už mohl mít Joe nový auto. Oho, je tady, přesně. A zas má úplně stejný auto jak policajti, ty jo. Já nevím, jestli to je schválně. Co je? Proč tady ty... Je fajn mít tě zase zpátky. Kdo tady hekal? Dařilo se mi dobře, ale teďka seš zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápko. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to už pár týdnů. Právě toho se bojím. Co pak si neviděl červenou? Ne, neviděl. To potřebuji projet a úplně se omlouvám, že jsem se tam na začátku tak jako trošku zaseknul, ale já jsem si chtěl přepnout na simulaci jízdy, nebo se podívat, jakou mám nastavenou jízdu, popřípadě si tam nastavit simulaci, protože tady už nejezdíme v zimě a dost možná by se hodily nějaký drifty jednoduchý tady. To je, chápete. Fajn, to je dost blízko, tady zaparkuj. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný kvádro. Tam tě nepustějí, když budeš vypadat jako uprchlej trestanec. Takový místo se mi bude líbit. A mně přišlo ale, že jsem se nějakým stylem podíval dovnitř, do té textury. Ne? Tak asi ne. Kde je ten Joe? Jo, on možná zmizel už. Jo, tady bude ten pronajímatel. Nebo ne? Jen za to, že jo, jo je. Tak jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. No mě je úplně prdel, kde bydlíš. Jak vidíte, v bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. No a? A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. No to... Já ti dám. Ne!
No, nelez mi do té ložnice. A tady je hlavní ložnice a postel pána domu. Je pohodlná a je v ní dost místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. No. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jiným klientem. Prozatím naschledanou. No tak fasuj ty vole, jo, doplnit si životy nemusím, převlíknout se do obleku musím, kde je skříň? Myslím, že jo, tady. Odměna účtu to nechci, oblek a plášť nechci, vezmu si oblek. I když počkej, hochu, my teďka budeme to nastupovat do té rodiny, nebo co, takže ehem. Poberem si tady nějaký lepší sáčko, no, i když motýlka asi úplně nechci. Počkej, dáme oblek. Není tady modrý oblek nebo nějaká jiná jako hezká barva taková? No ale já si vezmu tenhle, ten by mohl být v pohodě, ukáž, takový hodně společenský jes. To není úplně mafiánský, to je spíš společenský a to je to, co mi právě jako vyhovuje. Když máme oblek, tak teda teďka pojedeme... hele, pozor. Samozřejmě tady byl časopis s Jiničkem a Mařenkou, že jo, jako vždycky. Nevím, jak moc se to YouTube bude líbit, takže to tam radši dávat nebudu, víc co. Já nejsem si úplně jistý, jak to je s těma strajkama za to, že prostě tady otevřeš, jakože, chápeš, časopis s Jiničkem a Mařenkou. Jo, a tady máme tu naší garáž, ale máme 2 kila, takže si opravím tohle auto. Jeffersonka je pomalá, s tím jezdit úplně nechci. Počkej, není tohle nějaký rychlejší, 221, 200, 190, kámo, ale tohle je docela rychlejší. Hej, to vypadá jak nějaký Mercedes, kámo, to si normálně vemu. To vypadá jak nějaký starý Mergo. No jasně, že jsem měl režim jízdy na normální, teď jsem si tam dal zpátky simulaci a už by to mělo fungovat. Yes, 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 už to valí, to je přesně ončo! Ty vole, to je takový koště! Tak, teď to tady rozkouřím, burnout a pojď. Yes, super, to valí, to je nádhera. I love you, race the mia. Nebo co to tam zpívá v tom rádiu? Jo, to je vončo, kámo. Driftovačky. Akorát by bylo dobrý se to naučit teda ovládat. Ne, tak jako víš co, hele, ta simulace by mohla být dobrá v tom létě. Z jediného důvodu, jelikož není sníh, tak to nebude klouzat až tak šíleně. A myslím si, že ta simulace by mohla být do jistý míry i výhodou. Máme jet pro Joa? Jo, máme jet pro Joa. Si tam zkusím ještě u něj v garáži opravit auto pro jistotu. Počkej, a že máme jet pro Joa nebo k Joovi? Čím je nápověda? A to asi teďka nápovědu úplně řešit nebudu, hele, tady si zaparkuju toho svého fejkovýho Mercedesa, jo? Zaparkovat, já se podívám, zkusím opravit, aha, tak opravím maximálně velkou píču, protože na to nemám prachy. No nic, nevadí, hele, tak já jdu k tomu Joovi. Tak. Není tady někde časopis s Jiničkem a Mařenkou, ty vole? Docela potřeboval vidět Mařenku obnaženou. Týpek tady vykropený, stará ho nechce pustit domů, protože má takzvaně nakoupeno. Tak tady kalí přede dveřma a sere na všechno, víš co. Tak dělej, Joe, otvírej. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobrej matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků. Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen víš, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě.
Tak co, budete mluvit, anebo budete ticho? Docela by mě zajímalo, kdo se tady vzal to auto, předtím tady nebylo, když jsem parkoval to svoje do garáže a teď tak z ničeho nic tady to úplně. Tohle docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Hej, to auto vůbec nedriftuje. Já chtěl driftovačky nějaký. A dobře, možná, že fajný. Jako lehce, jo. Řekni, co ti v Lapáku nejvíc chyběl? Svoboda. Jo, ale kromě toho. No však víš, klas, ženský baseball, takový ty věci. Psi ho zývá, he. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo, no tak to jo. Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli si zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to paráda. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Právě si projel na červenou. Já bych na to jako docela rád šlápnul, kámo, jenomže ono to auto rychlejc nejede. Já se musíš prostě spokojit s tím, jak to jede. Prý mám ještě nějakou práci, ne, jak říkal Eddie, nebo jak on se jmenuje. Teď já tu mrtvolu v tom kufru, ne, tady projíždím zatáčky driftem, ty vole, mrtvola se tam musí úplně roz... Jej. Co to kurva děláš? To jsem nebyl já. To byl ten týpek, že jo. Ticho buď. Tak, už jsme tady u toho bordelismu. Jo, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant Luca berou chlapy do rodiny za prachy, ale neměli jsme tušení, že chtějí takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. No ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, jo. Víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Oh, jo, jo. Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Ty vole, Frank je fakt klasa. A víš, co je nejlepší? Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny při sázení na koníčky. Ne. Do prdele. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Jdi do prdele, ty skorvený buzerant. Omlouvám se, dámy. Čuráku, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Vito. Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe. Jdu domů. Dobrou noc, kurvi. Týpek čuměl, ty vole. Hej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva ví ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Teď na ní čumíš, si vožralo.
Fakt jo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmín namrdaný. Jo, hele Joe, příště. Víc kunt míň chlastu. No, tak dělejte, nastupte si, sakra, ale tady na vás nemám celý den. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? Vito, radši ticho, ty vole. Uf, co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co, fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Frankie Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, odkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru? Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslíme. Co řešíš, jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru a díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Bože, potřebuju se nadejchat vzduchu. Ten smrad mě fakt kurva zabije. Vole, kámo, já za to nemůžu, vole, že si spíčo na poslední chvíli usmyslel, že pojedem někam úplně jinam do prdele, takže u Joe jsem způsobil, ty vole, dopravní kalamitu havárii třetího stupně, ty vole. Úplně v prdeli tohlensto. Zastav, hned, budu blejt. No když stojím. Poblí tam toho týpka. Kámo, nech mě! Nech mě, nech mě! Kurva, odkud se to všechno... A do prdele. Díky, pán policajt. Nepamatuju si, že bych žral kalamáry. Cože? Ty v sobě moc chlastu neudržíš. Oni ho Benga vykropili, kámo. Jenom proto, že mi chtěl rozbít držku a útek jim. Co si děláš, prdel? To je hustý. Kámo, to je topovka, to jsem třeba vůbec nevěděl, anebo jakoby, no jo, věděl, ale nenapadlo by mě s tím takhle vyjebat, nebo prostě to zkusit udělat. Prostě to vyšlo úplně náhodou, to bylo úplně dokonalý, ty vole. Jo, takže my teda musíme zahrabat toho chlapa u té observatoře. To je především, co se tady jako všechno bude dít v té misi, na co si tady mám a nemám dávat pozor. A mám pocit, že tady nic jako extra asi nebude. Šutice ne, bude tady určitě. Tady by to mělo být absolutně v pohodě teda. Měla by to být jakože taková chill mise, tohle sto. Pronásledujeme pachatele nehody. Prej pronásledujeme pachatele nehody, mrt to do nich, vole. To jsou kreténi. Ale já se nesmím nechat chytit, protože mám živou v kufru mrtvolu, nebo jakoby, no. Chápeš, jakoby, že můžu se nechat chytit, jo? Ale maximálně zaplatit pokutku, jo. Prostě žádný ujovinky tady dělat, jo. Hele, my už jsme skoro u té observatoře, ne? A pokud se nepletu, tak ta observatoř by měla být zároveň taky jako finální část této mafie, nebo pak přijde ještě něco potom. Ale já si spíš myslím, že tam bude pak ta přestřelka v té observatoři, že v jedničce byla přestřelka v tom, v té galerii, a ve dvojice to bude observatoř. Je to zajímavý, ale má to podobný konec, by se dalo říct. Prostě velká přestřelka, ty vole, v nějaký velký budově. Tak jo, jsme tady.
Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane Bože. Tak kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Hej, chlapi. Co takhle nějakou muziku, co? No si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese, ani nepamatuju. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Paráda, takže tohle Nímanda máme... Jo, výborně, tady zase blikají textury úplně jak jatý, ty vole. Super, co víc si přát, nemůžu čumět nějakým jiným směrem, aby to neblikalo. No, asi možná jo, ale stejně to bliká, nevadí. Takže nastoupím do auta. A jedem s těma dvouma vožralama, teda zpátky k Joeovi. Ježiš, on teďka budu spíhat v tom autě. Kamo? Já vím, že to rádio můžu vypnout, ale... Bože chudák dýv. Ale já jemu dělám radost, jen ať se zpívají. I když osobně, kdyby mi někdo takhle jako zpíval v autě, když bych někoho vez třeba jako ze zábavy domů, jo, tak bych mu asi řekl, že okamžitě vystup si, kámo. Tady mi takhle zpívat nebudeš. A nebo bych si tam naladil nějakou svoji frekvenci, že Radio Kiss a nazdar, haleluja. A jestli otevřeš hubu, tak jdeš domů pěšky. Já si dělám srandu samozřejmě, víš jak. Co? Ne, oni ještě furt zpívají, kámo. Vožralci. Kámo, ne. Pardon, já jsem nechtěl. Nevím, či to je auto, ale každopádně fakt sorry, omlouvám se, jo, vlastně Joe není. A Eddie je na sračku, skárovaný, takže ten si to stejně pamatovat nebude. To tady zkusím vzít trošku driftem. Co myslíte, předjedu ty policajty? Následuju rychle jedoucí auto. Ať já mám takový rychle jedoucí auto, ty kokot! Že ti z toho bude špatně! Do prdele. Aha. Já se omlouvám, pan policajt. Za tohle vám budu muset dát pokutu. Jo, ti zaplatím, prosím tebe. Pojď v klidu, hlavně mě odsaď vytáhni. Mé web auto lano a vytáhni mě odsaď, kámo. Můžu jít? A dej se konečně do pucu, kamaráde. A za to můžou ty dva vožralové, že mi zpívají v autě, vole, víš co. A já potřebuju odsaď vyjet, brácho, ono to nejde. Dobře, já si ukradnu jiný auto prostě. Na to vytlačení odsaď. Počkej, tamhle jsou někde bengáči, to mě nezajímá, hele. Počkej, ne, já nechci páčit zámek, já normálně vymlátím okýnko. Moje šup. A je to, hele. A je vybaveno. Já potřebuju totiž tamhle to auto odtamtaď dostat ven. A jediný způsob, jak to udělat, je ho prostě odtamtaď vybourat, takhle nějako. Tak, to je přesně ončo. Teď můžu vystoupit a můžu jít zpátky za těma dvouma nímandama a jet s nima za tím Joem nebo kam. Kámo, jak je to auto úplně na bago roztřískaný. A hlavně, že jsem si zapnul tu simulaci té jízdy, ne? Takhle nějak to dopadlo. Počkej, hele, já se zkusím nějak nenápadně přisrat před ně. Já se omlouvám, pardon, pan policajt. Ale zpomalil jsem je, takže pohoda. Tady vypnu omezováč, trošku drifty.
následuje nepachatelé nehody. Prdele, a teď už vím, že na to nemám prachy. Takže musím balit okamžitě k Joeovi. No dobrý, to mě nechtěj. To za chvíli vzdaj. Ty dva pičusové už nespívají, tak já jim můžu vypnout to rádio. Aby mi tam nehráli copyrighty zbytečně. To byla by to škoda! Kámo, jsem hrozná jitrnice. Já jsem počítal s tím, že to auto pojede rovně, a ne že to pojede do toho auta. Drifty. Kámo, já tady trefím úplně všechno. To jsou hrozná taška, ty vole. Počkej, mám to zaparkovat v garáži? Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho, auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jsi dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak, zavoláme si dost, Eddie. Půjdeš do postele. Jsi nevšakný. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. No a to by bylo z tohohle dílu všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, po případě odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.